Influencer marketing roste, ale mnoho značek neví, jestli jim funguje. Karl for Social analyzuje data ze sociálních sítí a pomáhá tvůrcům a firmám zjistit, co jim přináší reálné výsledky. Žádné odhady, jestli se influencerská kampaň vyplatila. Žádné screenshotové reporty. Jen jasná data o výkonu i dopadu na značku. Karl propojuje tvůrce a značky díky mobilní a webové aplikaci. V ní influenceři najdou analytiku svých sítí i aktuální trendy. Mohou se zapojit do kampaní nejrůznějších značek a reportovat placené spolupráce jedním kliknutím. Značky díky našim datům mohou vyhledávat tvůrce v katalogu, propojit se aktivně přímo s vybranými influencery a především kampaně vyhodnocovat. I díky AI odhalíte, jestli lidé vaši značku viděli a jaké to přineslo výsledky. Karl for Social. Vytváříme svět, kde si značky a tvůrci rozumějí. Díky datům.